Dne 6. listopadu 2013 se konal již tradiční den otevřených dveří ze ŠTGM Borohrádek. Dopoledne mohli zájemci sledovat vyučování, čehož využili především rodiče žáků nižších ročníků. Paní učitelka vede hodinu velice zajímavým způsobem. Pro děti určitě je to hezký. Líbilo se mně to. Odpolední program nabízel mnoho aktivit. Ve škole nechyběly různé tvořivé dílny, zdobení perničku, hraní deskové hry vytvořené v rámci mezinárodního projektu, sportování či prezentování rozmanitých fyzikálních pokusů a matematických modelů. Veřejnost si rovněž mohla prohlédnout rozmanité práce žáků, fotografie z mezinárodních projektových setkání či videa zpracovaná školní televizí. Mně se líbí pokus a zdobení perničku. Mně se nejvíc líbila výstava výrobků a zdobení perničku. Připravena také byla hra Člověče pobav se. Naše hra s názvem Člověče pobav se spočívala v tom, aby si žáci zábavnou formou prohlédli naši školu. Takže plnili různé úkoly, jako například poznávání melodie či dokreslení obrázků. Taky měli možnost si zasportovat v tělocvičně a na závěr celé hry, kterou pro ně nachystala 9. třída, mohli ozdobit perníček. Pro Českou televizi z Borohrádecké základní školy Martina Krejčíková.